Thank you.
Come on.
Go, go, go.
Odpočněte a pojďte pro balón. Hej, bude jenom dlouhej. Jenom dlouhej, ale nikdo odpočíte. Pojď, prodlužte. Pojď, prodlužte. Pojď, prodlužte. Thank you.
Pojďte rád, zahrajím si fotbal. Točno, točno, tady Davide. Stop!
Ale dobrý, pojďte! Šikovně! Ty vole, to je národ země, pro boha.
Dobře! Učí zase ty vole! Je to pozdě, opravdu. Nevadí, musíš to urazit, ale tady. Hey!
Go with the ball. Look at the ball.
Myslel jako, že to hraješ od zádu, odkud to hraješ, vole. Hraj to odkud chceš, máš vrátit balón, ty kopote, ty vole. Come on!
Vrati! Otoč! Otoč to! Thank you.
Dele. Jo, jo, jo. Hej, vi. Vi tog
si myslím, že Tomáši, na keci jsem tady já! Tomáši, je to šest... Vy nevrací ani balóny, kopanina, to chceš? Já už se vracet balóny, jako. Ne. Ne. No, tohle je vrácení balónu. Dnesku to, koukej nám na to. Thank you.
střel! Thank you.
Thank you.
Zara, my Zara, my Zara. Einer. Ja, gut, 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 gut
Thank you.
Thank you.